Robert Jaškov je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den, kamaráde. Robert Jaškov je herec především, kdyby nikdo nevěděl. No a já bych možná začal od toho, kde jsem já vás začal vnímat poprvé, a to je smrt pedofila. Uh-huh. To byla taková nejvýraznější na začátku vaše věc. Souhlasíte? Souhlasím. No, byla to vlastně taková první velká filmová pro mě věc. To téma bylo velmi, velmi zajímavý a Ivan Pokorný, který mě do toho obsadil, tak asi úplně nevěděl ze začátku, do čeho se pustil, ale pak jsem pochopil, že během natáčení, že vím moc dobře. A mě to moc bavilo ukázat taky jako jinou tvář, než jenom to vidět všechno černobíle, protože ten člověk nebyl ani pedofil, ani úchyl, ani násilník, nic takového. Byl to prostě nešťastně zamilovaný homosexuál do svého žáka, studenta. Tak pedofil taky trošku byl. Malinko, jo, ale nikdy jako ani v tom filmu, ani v tom scénáři neměl nikdy žádný styk nebo kontakt s žádným z těch studentů. Ale byla to velmi zajímavá práce a zkušenost. No. Tohle téma není běžný, aby se o takových tématech. My tak strkáme tu hlavu do toho písku, že jo, radši před těma věcma. No. Já jsem si prima na to vzpomněl, na ten film nedávno, když vyběhla ta kauza s Michaelem Jacksonem, teď ta nová. O 4hodinovém dokumentu, a tak jsem si vlastně pustil ten film po letech, protože ho mám na DVDčku. Tak jsem si uvědomil, že vy máte 3 děti. No, mám. Pro člověka, který má doma 3 děti, hrát takovou roli musí být těžký, ne? Tak já jsem to hrál před mnoha lety, to jsem děti ještě neměl. Ještě jste neměl. To jsem ještě děti neměl. To jsme točili. A když se na to díváte dneska? Když se na to dívám zpětně, tak samozřejmě je to těžký. Já svoje děti miluju stejně jako každý normální rodič, trpím úzkostí o jejich zdraví, o jejich život. To mi říkala maminka, už vlastně, až se ti narodí děti, tak už budeš mít do smrti vlastně pořád jenom strach o ně, což jako se nějakým způsobem naplňuje, ale není to nějak, že bych úplně šílel a nechtěli pustit jako samotní do školy, to ne. Ale je to vždycky, když se setkám s něčím takovým, jako jste mluvil teďka o Michaelovi Jacksonovi, tak taky mám někdy takovýhle myšlenky, co by bylo, kdyby, ale nepřipouštím si to, protože to by muselo být úplně asi něco šíleného. Ne? No nicméně, vy jste to sám řekl, že to je věc, před kterou se strká hlava do písku, jako by to nebylo, a mnozí lidé vůbec nechtějí slyšet, že něco takového existuje. Ano. A já si říkám, jestli pro herce, který má být obsazen do... To je víc než negativní role. To je prostě hnusná role skoro. Jestli je to těžké se rozhodnout, protože přeci jenom částečně se s tou rolí musíte nějak spojit, identifikovat, pochopit ji. To nepochybně, ale je to pořád jenom role. Jo? A takovýhle lidi, ať chceme nebo nechceme, ať už jsou to zloši toho či onoho typu, ať už jsou to vrazi, pedofilové, násilníci a tak dále, takový lidi mezi náma jsou. A jak jsem říkal, nesmí se předtím strkat hlava do písku. Musíme přece vědět a říkat, ukazovat, že takovýhle lidi mezi náma žijou, že nejsme prostě v bavlnkách všichni, a že tady nejsou samý miláčci okolo nás. A přijmout takovouhle roli, no, je to jenom role. Někde jsem čerpal samozřejmě inspiraci, abych si to dokázal představit, vžít se do toho, ale nejsem úplně takový magor, abych si to třeba jako předtím zkoušel, jaký to je. Ale neváhal jste. Říkal jste si, je to příležitost. Neváhal jsem ani vteřinu, jednak kvůli tomu scénáři, dvak kvůli Ivanovi Pokornýmu, který ho znám a znal jsem už tehdy dobře a dlouho. A spolupráce s ním byla vždycky velice přínosná, jako styl jeho práce mi je velmi blízký. Takže tam jako, že by bylo nějaký moment, kdybych zaváhal, to asi tak nebylo. Je správně, Roberte, když řeknu, že vy jste především divadelní herec? Je to tak? Asi ano, ale spíš bych řekl, že teď posledních několik let se tak jako se to půlí příjemně. Já mám totiž obě dvě ty práce nesmírně rád. Mě ta práce před kamerou maximálně uspokojuje, protože je to něco, co si troufám nesměle říct, co už asi nějakým způsobem umím. Umím s tím zacházet, už vím, jak hrát před kamerou, vím, jaký prostředky volit. A ten kontrast proti tomuto divadlo, tam je to samozřejmě úplně jinak. A nedá se to srovnávat. Lidi to se vždycky ptají, co tě baví víc. No to nejde. To jako můžu se mi víc líbit tenhle ten obrázek nebo tenhle ten. To můžu, ale jestli se mi víc líbí divadlo nebo natáčení filmu nebo seriálu, nebo
to se nedá takhle srovnat. Ve Švandově divadle hrajete mimo jiné Michaela Kocába, což mě zaujalo. To vím od vás 5 minut. Co znamená hrát Michaela Kocába? To je, to... to byl voříšek, ano. Ono to, aby to nebylo pochopeno, je to na motivy té rodiny napsaný příběh od Natálky Kocábové. A ti lidi tam jsou, jak si Natálčina rodina byla před obraz všem těm postavám. Ale dá se to takhle říct, že vlastně Natálka Řehořová hraje Natálku Kocábovou, že já hraju jako Michala. A Michal je tak obrovský severás, tak takovej pošuk a magor, že jsem se s tím musel nějak popasovat. Aby to nebyla jedna z rolí, kterou třeba ve Švanďáku hraju, kdy si můžu dovolit pejt trošku Robert a dát tý postavě nějaký nuance, který já nemám. A ne, tady to bylo opravdu hledání poměrně složitý, ale myslím, že jsme dospěli k nějakému zdárnému tvaru, který se snad líbí, lidi na to chodí. Jak jako, se jmenuje to představení? To představení se jmenuje Pohřeb až zítra. Ten název je malinko zavádějící, čímž nechci říct, že je špatný, ale je to, je to představení o tom, jak si prostě matka pozve svoji celou rodinu na večeři, večer před pohřbem babičky. A ten večer před tím pohřbem se to odehrává, tato večeře, kde si všichni tak sejdou. Zpíváte tam? Zpívám, tancuju. S cizí ženou, s cizím pokoji tam, nebo něco takového tam? Nic takového tam nepadne, ne. Je mi tam jenom tam tancuju řeka Zorbu. No a dá se říci, když člověk dostane takovou roli na divadle, že tu předlohu, tu osobu, tedy Michaela Kocába, lépe poznáte? Víte o něm? Jo, já myslím, že jo. No, podle toho, jak to ta Natála napsala, tak si myslím, že jsem mu trošku do duše nahlídnul, ale... Viděl to? Viděl a byl nadšený. Pojď sem, ty náš hrdino, mě vítal po premiéře. Ona tam byla celá rodina se podívat, včetně maminky, babiček, sourozenců, všichni se byli na premiéře a byli nadšený. Jakkoliv ta Natála je prostě nešetří v tom textu, v tom scénáři, v té hře, ale byli nadšený a Michal byl taky nadšený, viděl to, ale úplně samozřejmě mu dovnitř nahlínout nemůžu nikdy, to nejde. Ale mám ho rád. Za to jste byl tedy pochválen. Teď pojďme probrat tu věc, o které se říká seriály kvůli složenkám. To slyším od vás herců. Jo? No, často to říkáte, že takové třeba ty nekonečné seriály na komerčních televizích neherce úplně baví, ale chodí tam pro prachy. Je to pravda? Jak kdo, záleží na životní situaci, máte děti, nemáte děti, máte hypotéku, nemáte hypotéku, jste student, nejste student. To, těch aspektů, které na to mají vliv, těch je hrozně moc. Já jsem taky vzal pár věcí kvůli tomu, že jsem prostě potřeboval nějakou kačku. Ale teď už jsem v nějakém věku a v nějakém rozpoložení, kdy si ty věci můžu, abych tak řekl, jako vybírat. A tak mohl bych říct, že už prostě nechci pokračovat třeba v jednom seriálu, že už toho jako třeba bylo dost, že už bych nechci být spojovaný do smrti jenom s tou jednou rolí, ale třeba u mě to je tak, že je to, že mi tak scenáristi píšou vlastně zkostně ty věci, že se mi to tak pěkně hraje, že mi vychází vstříc v mnoha ohledech, že a baví mě to, že nemám důvod, jako ano, samozřejmě, že to je, jsme moc malý rybníček na to, abychom si mohli říct, děláme to jenom pro zábavu. Kdybych já žil o 20 000 km víc na západ, na druhé straně polokoule, natočil bych jednu expozituru, tak už bych v vozovkách nemusel do smrti nic dělat. Ale bohužel, lidi, co to přece víte, jste show businessu pohybujete od pradávna. Takže víte přesně asi o čem mluvím. Takže se nedá si vidět některé věci, člověk prostě přijmout musí, i když třeba na to nemá úplně náladu, nebo to třeba úplně nesedí, ale já už to nedělám, že bych bral věci, které mě nebaví. A když herec obecně takovýto seriál točí, třeba ten Nekonečný, víte vždycky spolehlivě, o čem je ten seriál? Jo. O čem je ten děj? Jo. Na tohle to já jsem pes. Já nemám rád takový ty... A neříkám, že ty lidi, kteří to dělají, jsou tupci nebo tak. Já mám třeba v jednom seriálu, který točím, tak máme vždycky každý půl rok takzvaný explikační porady a tam se nám řekne půl roku až rok dopředu, na sezonu dopředu, co s náma bude. Čili to není o tom, že my nevíme, co bude příští, že příští dostaneme rakovinu, příští prostě budeme nemocní, za další dva díly se z pašáka změníme v hajzla, to ne.
tady to je opravdu jakoby v tomhle ohledu poctivě dělaný, že nám dávají jasnou zprávu o tom, co se s námi bude dít. A teď se vrátím zpátky, ještě já vždycky vím, o čem, vždycky chci vědět, o čem hraju. Já nemám rád takový to, že si vytrhnu ty svoje tři obrazy z toho dílu a jdu točit a nevím, co říkali ty figury přede mnou, kdo o mně mluvil. Já to vždycky všechno poctivě čtu, jsem si sám sobě skriptkou v mnoha ohledech, když pak třeba dělám nějakou větší věc, jako byl atentát nebo expozitura, kde jsem opravdu byl 20 dní v měsíčně na place a přeskakovalo se podle prostředí prostě z dílu do dílu, léto, jaro, zima, tak si to musím hlídat. Takže vždycky vím, o čem to je a v tom jsem jako na sebe pes, no, to já si nechci nechat, jako nechci se nechat, ne že nachytat, ale sám sebe bych, sám před sebou bych se nemohl na sebe pojet, bych jako si takhle vyrval čtyři stránky ze scénáře a vím, že už tam další stránky, no, a pak to tam nějak jako takhle vypadne. Takže to ne. To ne, to ne. To ne.